Zdravím a pozdravuji, tady Renata. Dneska mám pro vás první ze série vámi inspirovaných kreseb, maleb, cokoliv, co z toho vznikne. A jak vidíte, první z nich byl od Ireny, která mi poslala seznam materiálu a já to používám pro výrobu toho výsledného obrázku. Byla tam zmíněna maskovací kapalina, potom 4 pastelky, 1 černá, 2 odstíny šedé a 1 základní barva. Já to přeložila jako primární barvy a zvolila jsem si modrou. Potom tam byl vodní štětec, já jsem si zvolila 2, střední a tlustší a akvarelový papír. Potom jsem tam bokem měla ještě jednu pomocný komínek materiálu, který vidíte, že používám teďka, tuška, papír, guma, ořezávátko. Zvolila jsem opět brainstorming, protože jsem měla barvy, ale nevěděla jsem co, takže ty dvě moje barvy byly základní. Tady už vidíte celý ten výsledek a z toho jsem už si dělala formu asociací další slova. Vzniklo z toho celkem takový jako ledový, chladný, mlžný témata, což asi ty barvy asi není pro nikoho překvapení. No a potom už jsem začala skicovat tu dívčinu, protože mi z toho vznikla mlha, led, sníh, voda a takhle. Takže jsem vybrala tady to děvče, které jsem si načrtla s tím, že má na hlavě nějaký, ani ne klobouk, ale spíš nějaký headpiece, který má tam krystal a různě také znázorňuje prostě ten led. Potom má závoj přes sebe, který znázorňuje tu mlhu a potom má nějaké oblečení, takové celkem rustikální. Přijela jsem to celé ještě linerem, ten jsem neukazovala. A abych potom, protože půjdu s tím pod lightbox, abych si to přetransferovala tu kresbu na můj akvarelový papír, tak tady už vidíte výslednou kresbu, tu skicu plus brainstorming. A tady už používám lightbox, snažím se to přesunout. Já teda na ten přesun používala tu tušku, což teďka mě docvaklo, že byla chyba. Měla jsem spíš použít tu akvarelovou pastelku. Ale tak nějak jsem na to zapomněla úplně. Tady jsem si zkoušela dělat barevné kombinace, nejdříve první a teďka druhou, kdy ta první měla šedou kůži a v té druhé kombinaci měla modrou kůži a mně se víc líbila ta šedá, takže jsem si zvolila tu první variantu. A tady už začínám vybarvovat ten překreslený obrázek. Je to všechno v reálném čase, samozřejmě jsem to prostříhala, ať to není příliš dlouhý, ale je to všechno v reálném čase, abyste viděli tu rychlost, s jakou já kreslím nebo pracuju. A trošku jsem měla problém s jejím levým okem, protože jsem nebyla schopná ho dokreslit. A ona současně měla mít na obličeji takovou masku kovovou, protože mě to připomínalo ocel, beton, jo, ta šedá, takže měla mít na sobě i kovovou masku a já tu masku protáhla až vlastně k obočí na té jedné straně, abych skryla to oko, to potom uvidíte později. A na oblečení jsem dělala kombinaci té modré, černé, šedé a tady už začínám používat maskovací kapalinu, kterou jsem chtěla dát do pozadí, nebo použila jsem na výrobu pozadí a nechala uschnout a tady už si používám, já používám kupu věcí, které nebyly v seznamu. A tady už používám karandáš, paletu na vodorozpustný materiály, kde jsem si nejdříve těma pastelkama načrtala a potom rozpustila a použila klasicky ve štětci s vodou. Tak, už se blížím ke konci, potom uvidíte na závěrečném obrázku, že jsem ještě trošku poupravila její rty, takže to bude všechno, aby se netvářela tak divně. Tak tady už to máte všechno pohromadě, doufám, že se líbilo a uvidíme se u dalšího dílu. Pa, pa.